Já vítám všechny diváky u Resident Evil 6. Minule jsme si prošli prologem, byl to takový úvod do tohohle toho velkého dobrodružství a dneska započneme první Leonovu kampaň. Takže zatímco se tamhle ploužejí stíny nějakých podivných zombíků, a nebo to je možná nějaká fronta čekající na slevy v supermarketu, tak se pustíme do první kampaně. Co musíme zvolit, je to, za jakýho hrdinu budeme hrát, ale nejprve si musíme říct, jaký jsou mezi nima vlastně rozdíly. Podobně jako v Resident Evil 5, taky tady platí, že tu a tam se hrdinové musí rozdělit a každý z nich má nějaký samostatný úkol, který musí vykonat, nebo prostě nějakou samostatnou oblast, kterou musí projít pouze on. Akorát je to tady ještě daleko markantnější, než tomu bylo v Residentu 5. To znamená, že z toho důvodu se hra za druhou postavu dost jako nabízí, protože narazíte na celou řadu nových jaksi situací. Další výrazná změna je to, že každý z hrdinů má jiný úvodní inventář, respektive má jiný zbraně. Všechny ostatní zbraně, které v té kampani potom budeme nacházet, ty jsou pro oba hrdiny společný. Ale ty první úvodní zbraně má každý hrdina jiný. Leon používá nůž a dvě pistole. Jo, může prostě si je přepnout, aby s nima střílel se dvouma na jednou, což je jako, no, jako kovboj, že jo? Pistolníci na divokém západě, proč ne? Helena oproti tomu má jenom jednu pistoli, ačkoliv tedy o něco silnější, než je ta Leonova jedna. A navíc má brokovnici Hydru. Na Hydru si určitě pamatujete, byla to bonusová bročka v Residentu 5, taková ta mega bročka se třema hlavněma, jo? Kam se hrabe dvouhlavňovka, nejlepší je trojhlavňovka, ne? No, takže i když to v Resident Evil 5 byla bonusová zbraň, tak tady má Helena už od počátku hry. No, a jelikož si myslím, že asi většina hráčů to vždycky hraje ty kampaně za ty jakoby hlavní postavy, jo, za ty první, za Leona, Chrise a tak dále. Navíc Leona už známe prostě z minulých dílů Residentu, rozhodně to není žádný nováček na rozdíl od Heleny, která je tady poprvé. Takže myslím, že by bylo dobrý si to dát za ní. No jo, no, těším se na Hydru, ale není to ten jediný důvod. Tak pojďme. Bioorganic weapons are a global threat. Start working with the rest of the world. Iraqi city. We have to come to my desire to reveal the truth. To tell them it might create more problems than it's time solves. We take responsibility. We want to have any chance. I've always valued your friendship, Leon. Stay right where you are. Mr. President! This. What are you talking about? Tolong's Cathedral. I'll explain everything there, Agent Kennedy. How do you know my name? Yes? Hunnigan. Thank God you're both all right. How do you two know each other? That's Helena Harper. She's been with the Secret Service since last year. I can't tell you how good it is to hear you two are all right. Look, I hate to rush introductions, but I need a report on your situation. I just shot the president. He had already been infected by the time we found him. Leon. Leon did what he had to. He saved my life. God help us. All right, I'll submit the report. You two just focus on getting the hell out of there.
The virus has already spread 3 miles past the campus perimeter, and it's not slowing down. You need to hurry. Not before we check out Tolok's Cathedral. Agent Kennedy's got a lead that might tell us who's responsible for this. Leon, is that true? Yeah. I think I might have something. Roger that. I'll map out the safest access route. Keep your radio on. I got a lead? You will if you come with me. Adam, I'm sorry. So what's so special about this church? You have some sins to confess? It's hard to explain. If I don't tell you at the cathedral, you may not believe me. You're gonna tell me everything once we get to the cathedral. Deal? Deal. Teda, ta Helena je tajemná jak hrad v Karpatech. Ovšem, tohle to je teda něco. Až si bude Leon hledat novou práci, tak tohle bych na jeho místě do životopisu radši neuváděl. No, a co dělal prezident v univerzitním kampusu? Asi se nepotřeboval dovzdělávat, že jo? Možná tady měl nějakou přednášku on sám. Tam na někdo sedí. Hej, pane. Pane, jste živej? Prej ne. Fuj, co to je za dětka? To by mě tady normálně strašilo. Ještě, že tu nemusím studovat. It's not working. No tak výtahem to nepůjde. To je škoda. Nemůžeme zatím ani používat bouchačku. Nemůžeme ani běhat. Čest. To je divný, zdá se mi, že tam venku je větší tma. Typoval bych to na půlnoc úplně klidně. You see one of them, aim for the head. It's your best bet. Got it. Wow. This is where the reception was gonna be. They'd all be here eating dinner right now if... You think anyone survived? I hope so. To musela být sláva. Takových balónků, že bychom potrénovali střelbu, no ale nábojů máme určitě málo. The Raccoon City incident. You were one of the survivors. Yeah. I'll never forget it. We're going to this cathedral of yours. But if you really did have a hand in this, you can kiss your freedom goodbye. I know. What was that? Only one way to find out. Let's go. Někdo tam byl? Ale tady jsou dveře. No, nebudeme pospíchat. Nejprve se podíváme, co tu je. Hele, další dveře. Tak, tyhle neotevřem. Prezident Adam Benford. Jo, taková sláva, že přijede. Co by tady asi tak udělal? Postavil se na pódium, zvednul jednu ruku, zamával, řekl nějaký moudro a šel? Asi tak. Hele, sprej. Ten chlápek tady ho stejně už potřebovat nebude.
Dobrá, půjdeme se teďka podívat, kdo to tam byl. Protože opravdu se mi zdálo, jako by tam utíkal nějaký člověk. Prokličkujeme stolama, mezi tím bychom taky mohli si dát nějakou večeři. Je, vypadá to dobře. Co takhle se nadlábnout? Zombíci počkaj, ne? Tak nic. They went out the back. Jo, rozhodně tu nejsme sami. Velká kuchyně. Hrabal se v popelnicích. A nebo jenom proběh okolo. Konec konců, proč by to dělal, když tam venku jsou stoly plný jídla? To nebude chřipka. Are you all right? The fog. What? The fog. It came out of nowhere. Liz! Wait, let me go! It's too dangerous. My daughter, she's all alone. If we don't do something... All right, I get it. But if you don't keep it down, you won't live to save her. You understand? Liz. Is that your daughter? All right, let's find her. Leon, we don't have time We're making the time. Jasně, my máme tolik volného času, že si klidně uděláme další, ne? No jo. Hele, tady je nějaký sklad a první emblém, no vida. Fajn. A konečně taky můžeme prohlížet inventář. Máme tam teda aktuálně akorát ten spray. Tohle je inventář na jaksi menší věci, jako jsou granáty a nálože. A potom inventář na zbraně. Tam máme pistol a naši hydru, ovšem jenom 3 náboje, to je dost málo. Takže se vrátíme k pistoli Picador. A půjdem. Follow me. Sure. Tak pojď, Leone. Jdeme. To tady omrknout. What was that sound? Další divný zvuky. Oh God. You're scared. To jsou krysy. A kolik jich tady běhá? Tak tady, že chtěli vařit jídlo pro prezidenta? To jako fakt? Ještě, že to neviděl. Who turned the lights off? No jo, je tu nějak tma. Nemám rád takovou tmu. Teď se máme baterku, ale... Je tu tmavo. Zatracená bouřka. Ne, tady ne. Strašně moc židlí. Uf. Dobrá, no. Tak zpátky po schodech to nepůjde. Nevím, co expect around here. We need to find her. Hele, děláme na tom. Just stay close. Thank you. No a už jsme zase zpomalili. Liz. Automaticky. Liz. No tak. Nešlo by to jít rychlejc. Tady už to známe. No, konečně. Co to děláš? Ne, na těch židlích opravdu nesedí. Please answer. It's your daddy, Liz. Ani tam nahoře není, tam už jsem byl. Hm.
Dalo by to otevřít ty dveře, ne? Hele, ty máš jak? To je fajn. Běhá tady jak cvok knížky. Co je nějaký vzácný. You all right? I will be once I find my daughter. I called her help, but we got cut off. I know she's here somewhere. To bude nějaká divná nemoc, co? Dalo se, jako by se začal dusit. Tudy? A co je tamhle? Aha, zde asi že nic. Slyším nějaký pejsánky. Asi se nebudou chtít jenom pomazlit. Hele, výtah. We'll need to get the elevator working to get there. It's locked, but I work here. I've got the keys. Once we're in, we can take my car. Thank you. Let's find your daughter and get out of here. A co takhle, Liz, kdyby nám ty klíče dal hned? Is that you? Tak nic, no. Jo, díky. Ach jo. Co je horšího než zombie apokalypsa, přece zombie apokalypsa zabouřky. Někdo tady hrál. Málem jsem jí trefil. Liz! Dad, where are Mom and Liam? They already got out. They're waiting for us at home. Jo, to víš jo. No, hezký, no. Krásný shledání. Zdá se, že tu jinak nic není. Tak pokud si nechceme zahrát, a to nechceme, protože to nejde, tak půjdeme. How do we get out of this place? The underground parking lot. The elevator is up ahead. Hopefully it still works. Nemohla by ta holka jít sama, třeba by to potom šlo rychleji. Navíc je velká jak ten chlap, možná dokonce větší. Co je? Jo, aha. Ano, to tady spadlo. Nevadí. I'm glad you guys were here. Jo, dobrý. Projdem. No, tady už je výtah. Tak ho nevím nastupovat. Liz?
Večeře už byla. Padej. I can't believe this. Well, get used to it. It's either them or us. And they don't hesitate. Why did this have to happen? I don't think we're alone in here. Lena, grab your gun. Shit! Don't let him in! Ten levík tak má svůj limit. Máhovej. Bezvadný. No? Tak super. A jsem bez munice. No, ještě máme ruce nohy. Hej ty. Máš dost? Já se, že máš. Dobrá, je tady v garáži strašlivá tma. Což mě nepřekvapuje, tady je všude strašlivá tma, ale... jsem zakopnul. Se tady musí takhle válet. Ale Leon má nějaký... Ne, ten taky zakopnul, dobrý. Jsem myslel, že je to nějaký větší problém. No. That's our cue to get the hell out of here. I couldn't agree more. To všichni chtějí svoje auta. Takže jít tudy není zrovna dobrý nápad. Zkusíme to vzít tady tudy. It's too late. There's nothing we can do. You're right. Let's get the hell out of here. Ty dva tam na té kameře vypadali jak nějaký aktivisti, ale asi jenom chtěli pomoct. A nejlepší, co dokázali vymyslet, je namalovat si na karton slovíčko help. Fakt super. Možná, že kdyby se radši sami snažili zachránit, bylo by to lepší, než tam hrát takovouhle scénu. Ale řekl bych, že jako těm zombíkům chutnali. Dobrá. Zpátky nemůžeme, ani bych tam nechtěl, zpátky do garáží. Tohle znamená, že jsme zase zpátky v tom kampusu.
natankujem a půjdeme to tady omrknout. He said it was some sort of fog. Jo, to je fakt. Nějaká jako mlha. That would mean everyone on campus. Yeah. But then why is it so quiet? I've got a bad feeling about this. Ale tam jako je hřiště. No jo, možná se tu koná nějaký zápas. Přeživší proti zombíkům. Sázel bych na zombíky. Sluchárna. Tady nic není. Zdá se, že sedačky jsou prázdný. Není se čemu divit. Ale. Sorry. Nepak. Přece jenom je tu jeden student. Asi čekal na další přednášku a mezi tím usnul, no to se stane. Co to děláš? Aha, ono jich je tam víc. Tak radši opatrně. Nemáme zatím žádný bylinky. Mohlo by to bolet. Jo, náboje do hydry. A zápalný granát. Tak a teď tady přednáším já. A dneska se budem učit o nebezpečnosti zombí. A taky o tom, jak moc velký mají hlad. Hele, bylinka. Když to dáme dohromady, tak budeme mít už celkem 6 pilulek. Hodíme do dávkovače, no a můžeme být vysmátý. 6 pilulek, to už je hodně. S tím už se dá leda co spodniknout. Pojďme dál. Automat. Nějaký osvěžení bych určitě brál. Je, tam venku je pódium. Asi měl prezident přednášet tam venku. Vezmeme to tudy. Pust mě, ty jeden. Jo. A tady jsou body. Takhle to vypadá, jako šachové figurky. Každá je hodnocená nějak jinak, ale no tak. No, já proto. Tak dneska se to neučí, dneska se koná stávka. No jo, jak je to možný, ale... O co to tady zakopávám? To neví, že pokrývky hlavy, včetně kapucí, se mají dávat dolů, když jsi v budově. Počká, tam byla blinka. Berem. Čekal, až mu vypadne plechovka a takhle to dopadlo. Kdyby tady někdo podivně vrčel nebo chrochtal.
No jo, tady. Přijme granát. Grilovačka. No jo, no tak studenti mají rádi grilovačky, ne? Já taky. Tohle. To byl kopanec. Až tomu zombíkovi hlava uletěla. Můžeme nakombinovat zelenou a zelenou a z toho nám vyplynou 3 pilulky. Z jedné strany barikáda. Tady je nějaká místnost. Prázdno. A tady je červená blinka, tak jo, berem. Proč ne? Náboje a dokonce granáty. A asi učitel. Díky. Dej si pauzu. Dálkově odpalovaná nálož, ale to je dobré. V každé kampani mají možnost hrdinové používat jenom 2 typy granátů. Helena a Leon můžou používat akorát zápalný a tyhle ty dálkové nálože. Sakra, tady je nějak rušno. Tak jo. No, už je to lepší. Je. Tak pojď. Jo. Nikdy nepodceňuj ochranku prezidenta. OK. Get to the security gate. It'll lead you off the campus. Dobrý nápad. Tak jo, jdeme na to. Ale myslím, že máme cestou nějaký starosti. Ne, to jsem nechtěl. To měl být kopanec při výskoku, a ne skluz. Ačkoliv skluz jsme si ještě neukazovali. Ano, i to je možný udělat. Tady něco leží. Hele, náboje do pistole. To se hodí, už jich máme hodně. A stoly plný jídla, je to nějaký sushi. Tortíky, mňam. Teda, opravdu půjdeme dál. Neměli bychom se tady zdržet, pořádně se nadlábnout a vykašlat se na to, protože to vypadá, že na nás ten plyn moc neúčinkoval. A nebo jsme dostali jenom velmi malou dávku. Všichni ostatní jsou zombifikovaní, ale naši dva hrdinové ne? Co tu je dál? Lavičky? To ne, tamhle stojí nějaký týpek. Už nás opustil. Tohle je východ, ale tam se jít nedá. Ach, tak to nevyšlo. Zombie byla rychlejší. Ale to nevadí, zkusíme to ještě jednou. No, tak to bylo zase moc brzo. No tak. Jo, konečně. Funguje to. Tak, už jsme našli ty dveře. Tamhle zombík s nějakým kladivem. Už se rozpustil. A jsou tu bylinky. No tak jo, můžeme vzít. Bylinek tady bude hodně. Jelikož je to opravdu a opět pohodový gameplay s jednoduchou obtížností. Ale to má své výhody, protože si můžeme třeba ukazovat různé útoky, třeba při boji zblízka právě. A nebo různé zbraně a tohle je ta brána, takže můžeme dovnitř. It's locked. Hunnigan, can you open it? Sorry, not from here.
try the staff building behind the bleachers. I'm guessing you'll find keys for the gate there. Budova zaměstnanců, jo, jo, no tak dobře. Tamhle by to mělo být. Tak tam zajdem. To je tady. OK. Okay. Vlítneme tam a uvidíme. Keep that trigger finger ready. Never know what's around the next corner. Got it. Jo, přesně tak. Hele, hele, oni opravdu chtějí hrát? Podívejte na to, jak tam už povstávají. A tady taky. No ne. Oni už jsou celý natěšení. Ale ne. And again, the door's locked. There's no way out. Sakra, jdou dovnitř. To se mi nelíbí. There's so many. We can't take them all. Takhle máme docela dobrý přehled o situaci a ještě si v pohodě ležíme na zemi. Není na to se odpočinout. Any day now, Hunnicutt. You gotta get out of here. I've almost got it. Hang on. It's open. Get out of there. Now. After another. Uf, nechal tu ruku. No, tak. To byla pěkná rozcvička. Hele, tady nějaký další. Hej, pane. Máte muž v hrudi, víte o tom? Možná si ho tam dal sám. Ale já tady pořád to něco zakopávám. To se musí válet takhle na zemi. To není fér? Je, náboje v šuplíku. Teda, tady na tu univerzitě to je nějaký divný. Že by si učitel schovával náboje do pistole do šuplíku. Ale. Kanceláře. Další náboje. Vypadá to, že i kantoři chtějí být připravený. A dokonce emblem. Bezvadný. Hele. Karta od kampusu. No sláva. Je. Teda takhle se po naší hrdince sápat, že se nestydí. Naprosto jasně bylo patrný, o co mu šlo.
takový obtěžování tady. No, s tou kartou se vrátíme nazpátek. Mimochodem můžete vidět, že inventář s úkolovýma předmětama je opět oddělený, jako tomu bylo v Residentu 5. Já ti dám. Tože? To se nakonec ještě zvedne. Co? Drzost. Ale ty dveře jsou najednou otevřený. Nejspíše přece jen vyrazili, ale už tu nikdo nezůstal, tedy skoro. Jo. Tohle to jsme odkoukali z wrestlingu. Jinak to tam venku už vypadá docela klidně. No aby ne. Když zjistili, že zápas teda jako nebude, tak si šli stěžovat. No jo no. Bully gangs. Tady normálně prší zombíci. Tady se dějou věci. Tak, takhle vypadaly ty rychlý údery. Rychlá střelba quickshot. To se tomu říká. Vlastně s každou zbraní to probíhá trošku jinak, ten quickshot, ale v podstatě je to zkrátka silnější typ výstřelu, který se docela hodí, protože není potřeba u toho mířit. Ten hrdina nějak jaksi namíří sám. Najednou je jich tady venku zase plno. No, budeme s tím muset něco udělat, a jakmile bude hotovo, což už asi je, tak snad konečně bude moci... Ne, tady další. Oh. Vidíš, naše hrdinka vítězí. Chtěl si hrát se sekerou. No, je tu ještě někdo? Myslím, že ne. Tak snad abychom šli. Okay. Turniket. No, nebylo by lepší to přeskočit? Tak ne, projdeme tím pásem. That's all we need. Ach jo, měli jsme opravdu jít radši tudy. I když ono by to stejně nešlo, jo, prostě tím rámem se projít musí. Ale podívejte, co to způsobilo. Napadá mě, že by to chtělo. To se budou hodně divit. A tady další. Vlastně, vytasíme na ně hydru. I když ono to vypadá, že už tu nikdo nezbyl. Tamhle ještě jeden, ten je ale na hydru moc daleko. No. Tak to vidíte, co taková nálož dokáže. Je tam spousta věcí, ale bohužel zpátky už se nevrátíme, takže nic to neseberem. A jelikož už mám to pípání tak akorát, tak myslím, že by bylo dobrý vypadnout. Hm.
To je strašný. Pořád se valíme na zemi. A rozhodně to není záměr. Take a right up ahead. You're almost there. Keep running. Nezastavujte se. Teď nám je spousta zombíků. No já se teda radši zastavím a postarám se o ně. Tu nějak hodně. Tohle se hydru. Takhle vypadá quickshot z hydro. Přesto je kousání. Je, já nemám nabito. Tak necháte toho. Ale. Po mě skákat. Hele, já jsem na suchu. Truci. Uděláme velký boom. No, myslím, že to pomohlo. Škoda, že to byla moje jediná nálož. Ještě není po všem. Tak. No, ale... už to vypadá nadějně. Máme ještě nějaký zombík. No, myslím, že takhle je to rozhodně lepší, než jim utíkat. Policejní kára. Cop car. Let's go. No, tak si pustíš, protože je tu hodně zájemců o jízdu. No, nothing. Checking the car isn't as easy as it looks in the movies. At least the wipers work. Should we hotwire it? Hold on, found the keys. Behind us. Back up. You buckled in? Yeah.
Hold on! Uf. Jsme z toho nejhoršího venku. Made it off campus. Now we just gotta get through town. Without getting killed. Shit! Beru zpět. Leon, Helena, are you two all right? Hanging in there. But we need another way to the cathedral. Well, I found an underground route that may be safer. The sewers, huh? Great. Jo, já miluju kanály, fakt jo, zpátky už to nejde. Akorát tam vidím nějaký zombíky, jak se sem táhnou. Můžeme je odpálkovat. Ale asi by bylo lepší se tu nezdržovat. Dopředu to taky nejde, jo, to je bezvaný. Takže jedině do kanálu, jo. Fakt. Super. No tak jo, no. Roger. I'm fine. We should hurry. What's the matter? Not a fan of sewers? Come on, let's just get to the cathedral, and then I'll tell you everything. Bioorganic weapons. I'm going to tell them. Everything we know about the Raccoon City incident. But sir, a lot of people are questioning my desire to reveal the truth. I know where they're coming from. It might create more problems than it solves. A lesson I learned well in the military. Bioorganic weapons are a global threat. We are partly to blame. We have to come clean and start working with the rest of the world if we want to have any chance of fighting this. Whatever you decide, sir, I'm with you. I've always valued your friendship, Leon. It's time we take responsibility and end this mess. It's gonna be a tough road. Jo, bez pochyby to. We don't have much time. Bude náročná cesta. We got our work cut out for us. Believe me, I know. A taky cesta pěkně smradlavá. No dobře. Kanál. Krása. Tak co, Leone, půjdeš si zaplavat? Já, pokud to bude možný, tak radši půjdu tady po chodníčku. Hele, Chrissy. Jo. I tady v Residentu 6 zkrátka je několik zvířátek, které je možné likvidovat, ale na rozdíl od pětky po nich už nezbývají žádný, jaksi, peníze. Ani žádný jiný předměty. Vydá. Dokonce náboje do hydry. Super, tak to natankujem. Ale mám jich jenom 6, takže se vrátíme k pistoli. Nikde nikdo. Leon, Helena. We'll be out of contact when you're in there. I'll still be tracking your movements, but be careful. Ale, tady je to pod proudem. Tak to ne, tam nejdem. O masáž elektřinou nestojím. Půjdeme na opačnou stranu. Tamhle někdo leze.
bude nějaký zombík. Co to slyším? Ale no tak. Hej, frajírku. Vrát se zpátky do hrobu. Teda, chtěl na mě skočit. Další. To je vlak. Train's coming. Tak ono ještě jezdí metro. There was no one at the controls. Zombie Express. Jo. Zombie Express. Bezvadný. Leon. Jo, tady dole se dějou věci. A kruci, pejsánci. No. Bude veselý. Tak pojď. Jdou další. Jo, zdá se, že to jim stačí. Tak fajn, a trošku to tady prozkoumáme. Vypadá to jak příbytek nějakého bezdomovce. Doufám, že neskončíme podobně jako on. Nebo ještě hůř. Ale jinak tu nic není. Můžeme se tu ohřát, prk nahořej, ale spíš půjdeme dál. A budeme doufat, že nepojede žádný další Zombie Express. Co se to tamhle děje? A stejně mu to nepomohlo. Nebylo šance. To ne, to ne. Asi bych si měl nastudovat jízdní řády. Jezdí to nějak často. Dámhle vidět, co to je? Jo, další elektřina. Aha. Ale mě tím trefil. Ale. Uf. Náboje se poněkud tenčej. No, dalit nemůžeme, to znamená, že půjdeme tady těma dveřma. Ovšem, do Hydry máme teďka hodně nábojů, taky budeme chvíli využívat. Dokud to půjde. Konec konců, tady se hodně bojuje i na... Ale tak. Mine's up too. Co se to tu děje? Jo, světla už se fungují, alespoň trošku. Je tu strašná tma.
přímo děsivá tma. Ale na to se tady v Residentu 6 musí hráč tak nějak zvyknout. Celá hra je zkrátka daleko tmavší, než byla pětka. Ale i tak budeme mít nějaký, řekněme, světlejší prostory. Už se na ně těším. Ale zdá se, že to ještě potrvá. Pojďme to otevřít. Hezky opatrně. Nevíme, co je na druhé straně. No. No, nic tam není. Ale tamhle emblém. No vidím. Tady je vedlejší kolej, ale tam je elektřina, to nemá cenu tam mít. Tamhle světlo. Další vlak? Ne, počkat. To nevypadá na další vlak. Ale blíží se... Hromada zombí. Mají prostě rádi stínový show. No, to je teda bezvadný. Kolik jich je kruciál. Na to nebudu mít ani dost nábojů. Skočil po mně bez hlavy. Ačkoliv, tak vlak to teďka hodně vyřešil. To se povedlo. To bylo dobré. Tamhle vidím ještě krabku nábojů. Tak to berem. No a půjdeme dál. Dá se, že cesta bude dlouhá. Co takhle se proběhnout? Ale ta souprava tam zastavila. A tady další, to znamená, že tudy neprojdem. Budeme se muset podívat tady na tuhle. To by mohlo znamenat, že někde tady bude stanice. Jdeme dovnitř. It's locked. But I could open it from the inside. I want to have a look around in there. Boost me up on top. Just don't leave me behind. Ten klid. This way. Jo, jdeme na to. Roger. Vlezeme ta vrchem a pokusíme se Leonovi nějak otevřít. Konec konců, kdybychom ho tady nechali, to by asi nebyl moc rád. Ani se mu nedivím. Je. Cestující. Ano, tak. Padej. Uj. Koukám, že cestujících je tu víc. Asi to nebylo moc pohodlný. Ta už má taky dost. Nějaký křik? No, sami to neotevřem, takže musíme přece jenom pustit Leona dovnitř. Tak polez. I got attacked as soon as I dropped in. Keep your guard up. Okay. Nějaký rány se o tam teď ozývají. Dobře, půjdeme to omrknout. Nikde nikdo, to je divný. Další cestující. Byla to asi dlouhá cesta. Vypadají spíš mrtvě než živě.
Asi nic. Wait. Okay. Jo, možná bude lepší tady počkat, protože nějak se mi to přestává líbit. Hele. Tak někteří přece jenom ožili, ale zdá se, že jenom ty... Ne, ne, ne. Bylo to dobrý rozhodnutí. I Leon má vzadu nějaký problémy, ale proč skruci nám nevstřílí? No tak bojuj. Proto jsem ho nechal vzadu. Aby to pohlídal. Ne, aby předtím ustupoval. Ale... Je po všem. Jdeme dál. Další krucinál. Jak velká ta souprava ještě bude? Co pane, jak jste si užil cestu? Dobrý, ne? Hele, tady je východ. Musla, ale... Oni jsou tady, klopej tam. Teda to je mládež, jako jo, normálně se válej na zemi ve vlaku. Je to možný. A, to mi bude čekat. Jo, topení až do domu. Dámhle hnedka další souprava. Nástupiště. No vidě. To znamená, že odsaď musí být cesta ven. Katedrála Tel Oaks. Jdeme správným směrem. To je dobré. Valí se tu spousta lidí. Jak někde na nádraží. Tam někdo? Hey! Hey! I need you to open this door. Hurry! I have to save Peter. Please! We'll never get to the cathedral at this rate. Come on, we got to get her out of there. Ale no tak to snad nám nezabere moc dlouho času. Please open up! Tak jo, prostě otevřem. Hlavně se sklidni. To tam musí tak ječet. Ach jo. A to vůbec se mu těm lidem pomáhá, když se chovají takhle. To je šílený. Tak, 3, 2, 1, překlápko. Některý se ještě zvedají. Tak zařídíme, aby už se nezvedli. Hej, tamhle ten rád plive. Mohl by soutěžit na dálku, kdo doplivne dál. Hydra zvítězila. Za náma taky? Ne, vypadá to, že ty pořád poklidně ležej. Ale tamhle ten se zase zvednul. Tam to fluše, no fuj. To je prase. Konečně má dost. No, ta paní je tuhá. Dalo se to čekat. A přece jenom je za náma. Jo. Další. Tak, už je to vše. Žádný další cestující. Nespokojený. Dá se, že je to dobré. Tak pojďme nahoru.
že on ještě nemá dost. Good, you made it. You can reach the street level from there. What are conditions like up there? It's gotten pretty bad. Hell on earth isn't much of a stretch. A sakra. Tak to se docela bojím, jestli to náhodou tady dole v metru nebylo lepší. No ale každopádně musíme ven. Není jiná možnost. You two will have to cross that part of town to get to the cathedral. Keep your lines open in case you run into trouble. Do potíží. Už jsem v nich. To nebyl moc hodný hasič. Teda, tady venku tohle vypadá. Ale obě dva je třeba, nevím, nebo... Bezvadný. Čím dál lepší. Ale ten je asi živý ještě. No to se má. A tamhle ty cejti další chod. Dobrá, dáme se do ní. Ty zombici vůbec nemají trošku slušného vychování. Takhle u toho ještě mlaskat a hltat, no fuj. Fakt výtečný městečko. Tady bych chtěl tak určitě bydlet. Hlavně teďka. No. Hele, co dělá tamhle ten na střeše? Tamhle ten si asi zapomněl klíče. Což nějaký tuhej. A máš to. Na druhou stranu plotu se zjevně nedostanem. Tohle je nějaký člověk živej a vypadá to, že uvízl pod tím autem. Co takhle mu pomoct? Možná bychom mohli, ne? Do nás nic stát nebude. Tedy doufám. Hej kámo, tak co? Jak to jde? Máš tam nohy? Výtečný. Zatracení motorkáři. No, zpátky už to taky nepůjde. Vypadá to, že ty zlobíci mají strašlivý hlad. Ale masíčko by mělo být správně propečený, ne? Ale jo, máme. Hej, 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 co ty seš zač? Je to nějaký kovový? No tak, co to je za chlapa? To je nějaký voják. Išmejde. Vedem? Vedem si strašně. No, tak jo. Tady je nějaká ulička, možná bychom to měli vzít tam tudy, protože tudy rozhodně ne. Dobrá.
Tak, kde pak je Leon? Follow me. Hej. Jo, aha, on už čeká tamhle napřed. No tak to jo. Dobrý. Ale ne. Padej od toho plotu. To se nesmíš dotýkat. Poslední náboj do hydry. Tak ať to stojí za to. No, bude muset nahoru. A jenom doufám, že nebude muset taky dolů. Ačkoliv zombíci už tam nejsou. Nevidím tam už ani jedno, a to je fajn. Ale. Ale mě stáhnul dolů. Ti nedaruju, šmejde. Tak. Dobrý. Tady je další. Ocem. To jo, uklouznul, to se stává. Jo, překonali jsme to. Hurá. Co tu máme dál? Nějaký vrata? Pojďme to otevřít. Jo, na ulicích to fakt žije a tamhle stojí zase nějaký voják s bouchačkou. To se mi nelíbí. Dobrý. Bubeňouři. Ale smákli jsme taky. Ale dobrá, jde se dál. Tím jsme obešli ten ohníček tady. Takže můžeme postupovat. V cestě stojí autobus. No, to je tedy změna. Hej, další voják. Dokonce dva. Konečně máš dost. Pěkně to fajruje. No, tak se podíváme po okolí. A zjistíme, že dál nemůžeme. Velké to překvapení. Takže, tudy. Jasně. To měl v sobě zabodnutou sekeru. Ale baterka! Zasla. No jo, no, mizerná kvalita. Tyhle baterky nic nevydržej. Granát zápalný, ale to se hodí. Bude muset to všem nahoru a nějak obejít ten hořící autobus. Jo. Kontejner. Co mi to jen připomíná? Ale ve dvou to zmáknem. You're gonna be all over us with that alarm going off. Only if we wait here. Come on. Nechli. Ale je pravda, že... No jo, jsou za námi. Další voják. A nejsi zvláštní. Tohle je můj žebřík. Tak mazej dolů. Dostali tam nějaký náboje, tak to se tam běžím podívat. Do pistole, no vydá, tedy ne, že bych měl málo. Ale tady rozhodně je po čem pálit. Takovej zombíků, to se jen tak nevidí.
je to tady dole zmáknutý všecko? Zdá se, že jo. Takže musíme se projít někudy dál. No, to je pohled. Opravdu k nezaplacení. Ještě nás to hodně čeká. Tak půjdeme dolů a uvidíme. Měl naspěch. Hele, nějaká hospoda. Ach jo, to je prokletá ulice. No dobře, no, tak půjdeme zase oklikou. Zkusíme to tady tudy dovnitř. Good idea. It'd be safer if you keep indoors as much as possible. Maybe we can even catch our breath. Didn't you hear me say we have to hurry? Vydechnout? Hele, co takhle si zahrát, kulečník? No, dobře, no. Řekněme, že na to není úplně vhodná doba. Ale stejně bychom se měli naučit tu zombie apokalypsu strávit nějak příjemně. Konec konců, zrovna v případě Leona už je to podruhý. To už nebude náhoda. Teda, mají bohatý výběr. Ale my stejně potřebujeme jít někam dál. Jenom nevím, kam vlastně míříme. Cože? Já celou tuhle tu kapitolu tady o někoho klopejtám, je to vůbec možný? Co bych se měl trošku víc dívat pod nohy, no ale ono v té tmě to není tak jednoduchý. A zase! Hej! Nech mi ho kámoši na pokoji. Nadí si vlastního. Ha, podívejte na to, ikonka zbraně. To znamená, že tam čeká nějaká bouchačka. Je tam zase nějaký mrtvý voják, ale tudy tam nedošáhnu. Jo, nějaký úplně obyčejný obytný dům. This month at 11:27 p.m. However, a final transmission was received from the vessel before its disappearance. A transmission alluding to a potential attack from an organization or individual of unknown origin. Authorities are proceeding with extreme caution as they do not yet know who is responsible. Ukradená ponorka. Teda to jsou věci. Když někdo ukradne auto, nebo nějaký peníze, tak dejme tomu, to se stává, ale ponorku, to se neděje každý den. Hej, neču, není to tvůj barák. Můj teda taky ne, ale to je jedno. To je naučí. Nedívat se cizím lidem do oken. It's locked. To snad ne. Tam na druhé straně je cesta a hlavně nová zbraň a my se tam nemůžeme dostat. Klíč. Moment. Paní, dovolíte? Vy už to stejně potřebovat nebudete. Chudáci. Při sledování televize. To musel být hodně nudný pořad. Dobře. Oho, ten se s tím vypořádal. No, klíček máme, takže snad si konečně můžeme odemknout a vypadnout z tohle baráku. Uf.
Konečně. A je tu brokovnice, no paráda. No tak jako pro naši hrdinku to zase až takový plus jaksi není, protože máme hydru, že jo, ale... Hej, jeho, ten ještě šilej, nech toho, to není svačina, prostě, nebyla šance. Ale i když máme hydru, tak i tahleta brokovnice se bude určitě hodit. Protože má daleko větší zásobník a nemá takový rozptyl. Což může samozřejmě hrát roli. No, jde se dál. Jo, co to je? Podívejte na ty chuligány, jak lezou po plotě. No je to možný. Musíme najít a chytit toho podivného zombíka. Vůbec se mi to nelíbí. Krop signál. Strašný křik. Je nějaký tuhej. Jsme mu ten jeho hnusný, uřvaný vak prostřelili a je po něm. To bude jeho velký zranitelný místo. A zbyla po něm, no teda, figurka v hodnotě tisícovky. To už je dobrý. To už je totiž fakt hodně. To je známka toho, že už to není žádný běžný zombík. A jsem docela rád, že jsme ho zmákli. Jde se dál. Je tu nějaký dvorek. Tady už jde po okolí strašlivá tma. No, to by mě už nemělo překvapovat. Hele, explozivní sud. Možná by bylo dobrý ho odpálit. Wow. Velká exploze. Opravdu jo. No, jdeme dál. It's locked. We could get it open from the other side though. Do you think Leon could boost you over somehow? Možná tu půjde. Tady jsou nějaký schody. Jo, to dáme. Up and over. Dobře. Ale ne, vypadá to, že Leon má problém. No, snad to zmákne. Sakra, to je kontejner, ale těžkej. No, konečně. Můžeme ještě Lenovi pomoct?
zdá se. Dobře. Ten to má pod kontrolou. Takže se skočíme dolů a pokusíme se mu nějak pomoct. No, dál sami nepůjdem, to ne. Nejprve ho sem pustíme, to je jasný. A taky pobereme ty věci, co tam zůstaly. No, tak pojď. Je otevřeno. Stole, náboje, dobrý. Co tady nahoře? Nějaký body, další body, prostě body. Fajn. Hele, další hospoda. No ne. Takže bychom se trošičku zdrželi. Když vidím, jak to venku vypadá, ani se mi tam nechce jít. Každopádně tady je emblém. No, tak to se dá dělat, no. Pojďme. To asi nikdo. Pořád jenom všem pomáháme. A stejně to k ničemu není. A tam jich je hodně. A mají dokonce bouchačky. A nějak se mezi sebou hádaj. No, to jsme teda narazili na povedenou partičku. Rychlá, hm? Až moc. Sakra! Oni převážili vojáky, no to snad... Wow. Someone shoot the gas! We can blow these things to kingdom come! No právě, pak to tady všechno bůchne. To ne. Ale dobrá, uděláme to. Pořád to neblaflo, to je divný. Jo? Ono je to tady někde i bezpečný? To se mi ani nechce věřit. Možná jsme to s tou explozí trochu přehnali. Tam nejdu, tam už je moc velký žár. Měli bychom vypadnout. Ještě je tu pár sudů. Taky pobereme. Jo. A jdeme dovnitř. OK. Is anyone here?
No, kde to vlastně jsme? Ale to je nějaký krám. Come on, man, open up. You gotta let us in. Forget it. Those things are crawling all over my shop. Nasty shit. So unless you want to get rid of them, this door stays closed. Who does he think we are, exterminators? To je krám s bouchačkama. A vypadá to, že dneska bude hodně zákazníků. Kruci, musíme to tady nějak udržet. Naštěstí máme pomocníky. Je tu spousta nábojů, no to se dalo čekat. Dokonce granát. A to světlo je ale protivný. Tak ne, se odle okna pálit nebudu. Hej! No, mezi tím je ten zubík pokousal. What's the matter with you? She's your girlfriend, isn't she? Ten týpek se k té holce teda chová strašně. Nejlepší je ten Polda. Ten má dokonce automat. My gun's jammed. Jo, to máš špatný. Give me your gun. Yeah, you idiots can fight it out if you want. I'm getting the hell out of here. To je slušný cvok. No, když myslíš, že ho tam venku čeká nějaká spása, tak ať si klidně jde. No! Stay back! Get the hell away from me! No! Co to sakra? Už je tady. Dobře. Dá se, že tomu stačí. Je za 500 bodů. Ulice už vypadá klidnějc, ale máme je tady uvnitř. To nemůžu použít dveře. Díky. Ztracený světlo. The time being. Store's clear. Wanna let us in now? Right.
No, tak ty rolety teda vtáhnu brzo. Je tu ještě někdo? Zase, že ne, i když venčí, pořád slyším nějaký chrochtání. Ale vypadá to, že krám už je čistý. To je dobře. Tak pojďme nahoru. Nice work down there. Good news is, I got some folks coming for me in a bus. Any minute now. If we can make it on board, it's a straight shot to Tall Oaks Cathedral. People are evacuating there. Heard it on the radio. But that's a big if. It's a shitstorm out there. We ain't waiting for any stragglers. No, má tady pěkný věci. Yo, to je... grab an east dude! Get the shutters! Fuck it's the game! Ach jo. Další vlna. Dělej, oprav to. Tak co, jak to vypadá tam venku? Ještě někdo? Zdá se mi, že to nějaký ticho. Jo, super. We can't hold out here. Get into the next room. Come on, people. Jo, jo, doufám, že těch místností tady máš dost. Jdeme dál. Další náboj dobročky. No jo, to se hnedka pozná. Ale... co to je? Tak, takhle to vypadá, když to přiženete z hamburgramu. Sana. Tohle moc nepomůže, ale zkusíme to. Kolik má to jeho tričko X? Dva pultáců. Teda. Co to bylo za šmejda? Pojďme, pojďte lidi, pojďte. Musíme vypadnout. Na venku to pořád nevypadá hezky. Nahoru? Počká, tady ještě nějaká místnost. Vida, zaplní granáty, to se hodí. To už jsme na střeše. Ne, ten dědek málem spát. Crash!
Další tlusťoch. To snad není pravda. Tenhle prof někdo nemá tričko. Možná bude slabší. Pozri zpátky. Ještě mě zavalíš. Ten dědek, vytáhli jsme ho. Tak, to je náš odvoz. Bezvadný. No, je to moc hezký město, ale myslím, že bude lepší se tady moc nezdržovat. Pojďte lidi, pojďte. No tak, kouky to otevřít. Tak otevřeš to. Get us out of here! No, vypadá to, že dneska to bude zdarma. Ale ne. That took marks in our way! Jo. Drží nás další sumo. Ah, damn it! Dostali dětka. A hamburger zombie nás pořád drží. Spust se. Teda lidi, to bylo něco, na to, že to byla první kapitola hry, to byl teda pořádný nářez a taky pěkně dlouhej. Ale vydali jsme Ačkový hodnocení, no vydám. A tady to s těma statistikama funguje tak, že existuje celá řada takových jakoby miniaturních úkonů, za který hráč dostává nějaký ty medaile. Ty základní, to je přesnost, potom počet jaksi úmrtí, čas a zlikvidovaný nepřátelé. A potom je celá řada dalších. Například pokud se tady podaří zabít nepřítele při výskoku, jo, do hlavy, tak je to za stříbro. Nebo třeba dokončení kapitoly, aniž by kdokoliv z hrdinu, respektive ten hráč, začal umírat, tak je to za bronz. Zabít to nepřátel 10 fyzickým útokem, další, jo, prostě spousta jakoby různých úkonů za různě ohodnocený medaile a za to se potom nějak počítá to celkový jaksi hodnocení. Ačkoliv to možná kecám, protože to vypadá, že to hodnocení je závislý pouze na těch základních čtyřech parametrech. Tedy přesnost, úmrtí, čas a nepřátele. Ty medaile asi budou jakoby navíc, jo. Možná to taky něco ovlivňuje, možná to ovlivňuje přísun bodů, nejsem si jistý, je to jenom taková moje teorie, opravdu si nejsem naprosto jistý, jak to vlastně funguje, ale každopádně medailí máme fakt hodně, podívejte na to. Střela do hlavy, granát, zabitý zvíře, spolupracování s přeživšími a tak dále, no výborný. A tím první kapitola úspěšně končí, tak doufám, že se vám to líbilo. A někde příště si dáme další část. No a teďka přijdou ještě na řadu nějaký ty dokumenty. Máme tu ukazatel dokumentů na těch herních automatech a pojďme si projít ty dokumenty, které jsme otevřeli za emblémy v této první kapitole. Leon S. Kennedy. Ve věku 36 let je Leon S. Kennedy nejrespektovanějším agentem pracujícím pro vládu USA a zodpovídá se přímo samotnému prezidentovi.
Hrůzy, které zažil jako výsledek biologické epidemie známé jako incident v Raccoon City, v něm zanechali hluboce zakořeněnou nenávist k bioterorismu a těm, kteří ho provozují. Jeho chování je klidné a rozumné, ale nelze jej zaměňovat za apatii. Převezme iniciativu v jakékoliv misi, ke které je přidělen a často se sám vydává do nebezpečí, aby zachránil nevinné. Bere své mise vážně, rozhoduje se opatrně a logicky. Občas se však vynoří na povrch jeho cynismus připomínající doby, kdy byl dobromyslným policejním nováčkem se smyslem pro povinnost, který byl schopen udržovat si smysl pro humor i v těžkých časech. Jo, tu a tam prostě utrousí nějakou tu hlášku. Ty dokumenty tady obecně jsou daleko kratší než v Residentu 5, mají akorát vždycky jenom jednu jedinou stránku, ale i tak si myslím, že to je zajímavý, protože to kolikrát třeba otevírá další pozadí těch postav a dějů, takže jako sbírání emblémů se rozhodně vyplatí i proto, že lépe potom pochopíte příběh. Leon a Adam. Leon Kennedy a americký prezident Adam Benford jsou nejen dobří přátelé, ale také mají společné cíle. Když byl prezident Benford vysoce postaveným vládním úředníkem, osobně vybral Leona a povýšil ho do jeho vysoce postavené hodnosti. Oba dva byli motivováni spravedlivou touhou vykořenit bioterorismus v návaznosti na to, co se v roce 1998 stalo v Raccoon City. Adam měl pověst jednoho z mála čestných politiků, muže jenž drží své slovo, a agent Kennedy zjistil, že může věřit i muži, který nikdy nestál tváří v tvář zlu bioterorismu. Díky společným cílům a vzájemnému respektu se během jejich desetiletého boje s bioterorismem zblížili. Jejich přátelství bohužel náhle ukončila biologická epidemie, která až děsivě připomíná tragédii v Raccoon City. Při níž je agent Kennedy nucen prezidenta Benforda zastřelit. No jo. To si za rámeček asi nedá. Field Operation Support FOS je organizace působící na nejvyšší úrovni vlády USA. Její původní poslání bylo poskytovat podporu agentům různých zpravodajských agentur USA a připlnění jejich povinností po celém světě. Jak se prioritou stávalo nebezpečí představované bioterorismem, FOS začala dohlížet nad všemi operacemi zabývajícími se prevencí a reakcí na bioterorismus. FOS byla původně vytvořena v roce 2011 Adamem Benfordem. Ingrid Hannigenová byla ustanovena koordinátorkou operací a Leon Kennedy hlavním agentem pro práci v terénu. Jo, konec konců s tou Hannigenovou Leon pracoval už ve čtyřce. A zombie. V roce 1998 byl hazardní incident v souvislosti s T-virem kontaminoval celé Raccoon City. Obyvatelé nakažení virem podlehli infekci, ale jejich mrtvoly byly tímtéž virem oživeny do belhajících se masožeroucích stvoření. Zprávy z incidentu uvádí, že oči mnohých oživených měly skelný pohled a jejich kůže byla buď schnilá, nebo byla stažena. Jelikož tito oživení chůzí připomínali chodící mrtvoly z hororových fikcí, získali rozhodně nevědecké jméno zombie. Zdroj aktuální biohazardní situace v Tall Oaks zůstává neznámý, ale stádia infekce obětí nesou nápadnou podobnost těm v Raccoon City. Tak či tak, stejně se pro tyto oběti ujalo označení zombie. A že jich tam bylo.